Zdravím vás, dámy a pánové, a dneska si otevřeme Brawl Pass Plus. Máme tady jednu Legendary Stardropu, kterou si otevřeme teď. A co tam bude podle vás? Barley skin, takový špatný skin, Maple Barley. Jako nemám ho, takže každý skin se hodí. Tak jdeme otevírat těch 47 Stardrop. Rychle to tady proklikáme, samé rarky, na začátku byla teda epika, ale to nic nemění na tom, že nemám vůbec štěstí. Další epika, samé coiny, rare. Ale za chvíli budeme mít odemčeného shadea. Mytika tady padla. Skin na bowa, Warrior Bow. Hodí se do sbírky, ale z mytiky by mohl padnout nějaký brawler třeba. Nějaká mytika. Další mytika, 500 coinů. Tak to je fakt úplně na nic. Rare. Super rare. Lidi, tak ať už něco padne, ne? Mythic, nice. Zase 500 coinů. Já budu mít těch coinů fakt úplně hrozně moc. Já nemám spíš powerpointy, nevím jak vy ostatní. Většina lidí má coiny, ale nemá powerpointy. Já teda nemám fakt powerpointy, takže to bych potřeboval. Pin na Groma mi padl z epické stardropy teď. Rare. Samozřejmě samé rarky teď padnou. Super rare. A pojď. Legendary. Tak co padne? Hyperchargeka na Barleyho. Ze začátku nám padlo z Legendary skin na Barleyho a teď Hypercharge na Barleyho. Já Barleyho lidi vůbec nehraju, ani ho moc neumím hrát. A další Legendary, tak pojď. Wow. Skin na Leona. Dino Leon. A proč nepadne nějaký brawler? Já fakt nemám štěstí, ale tak za skiny jsem docela vděčný. Mohlo by to být 1000 coinů, což se mi taky už několikrát stalo a to už bylo všechno, jo. Tak to jsem otevřel docela rychle. Máme tady novou sezónu v rankedech. Tentokrát jsem nepušnul nic moc, jenom Diamond 2 jsem pušnul. A podíváme se na ten nový Brawl Pass. Jestli si ho koupím nebo ne, to popřemýšlím podle ohlasu na tomhle videu. Co máme v shopu, je tu PCG Mike, Night Witch Mortis. Ty si asi kupovat nebudu, vyzvedneme si tady těch 5 kreditů a rovnou si odemčeme shadea. Takže v příštím díle pušneme 30 000 trofejí se shadem. Teď si unlockneme Bell, protože já jsem si samozřejmě chtěl odemknout radši shadea, protože shade je daleko víc OP než Bell. A já teda chci otevřít i trophy box, ale nevím, nechce mi to dát ten trophy box. Tak já vám třeba natočím, až to půjde, tak vám natočím trophy box. Já jsem pušnul s Darylem 100 trofejí do trophy boxu, takže máme ten lepší a uvidíme, co nám padne. Měl by tam padnout garantovaný super rare skin. Tak jo, už tady máme ten big trophy box a pojďme si ho otevřít. Co tam bude, kolik itemů? 8 jenom, XP doublery, 3 gemy, 106 blinků, 50 blinků, 90 blinků. Tady máme ten skin, Nita, Gummy Bear Nita, Brawl Pass skin to byl. Dobře, ok. Takže to bylo v Brawl Passu, to jsem ani nevěděl. Takže máme Brawl Pass skin, docela dobré, ale za 100 trofejí na Darylové, které mě zmizely, to asi nestálo. Tak jo, budu rád za všechny lajky a odběry, děkuji, že jste tohle video shlédli a čau.